Vážení nově zvolení členové zastupitelstva obce, dámy a pánové, zahajuji ustavující zasedání zastupitelstva obce Dubrá, na kterém vás všichni vítám. Konstatuji, že jednání zastupitelstva bylo řádně svoláno pozvánkou a byli na něj pozváni všichni řádně zvolení členové zastupitelstva. Z celkového počtu 15 členů je přítomno 15, takže zastupitelstvo je schopno platit jednat a usnášet se. Zápis dnešního jednání provede paní Marcela Krestová a spolu s nově zvoleným starostou jej podepíší oba pověřovatelé. Nyní proběhne akt složení slibu. Po přečtení slibu budu vyzývat podle abecedního pořádku jednotlivé členy zastupitelstva, kteří pronesením slova slibují, potvrdí složení slibu svým podpisem na zvláštní listině, která v záhlaví obsahuje text slibu. Tato listina bude přílohou zápisu z ustavujícího zasedání zastupitelstva. Poprosím všechny členy zastupitelstva, aby povstali. Slib přednese nejmladší člen zastupitelstva obce Dobrá, magister Ondřej Bižon. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu obce a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Prosím pana Pavla Varana, aby přišel složit slib. Prosím paní učeně Ludmilu Varanovou, aby přišla složit slib. Složím a potom píšu slib já, Jiří Carbou. Slibuji. Prosím paní inženýrku Drahomíru Bongolovou, aby přišla složit slib. Prosím pana inženýra Jana Grižbuně, aby přišel složit slib. Slibuji. Prosím pana magistra Ondřeje Grižboně, aby přišel složit slib. Slibuji. Prosím pana inženýra Petra Jursu, aby přišel složit slib. Prosím pana inženýra Tomáše Chyrlka, aby přišel složit slib. Slibuji.
Prosím pana Libora Mlčáka, aby přišel složit slib. Vítězslava Pantlíka, aby přišel složit slib. Prosím pana Pavla Peterka, aby přišel složit slib. Paní Petru Sekaninovou, aby přišla složit slib. Prosím pana inženýra Davida Švrčka, aby přišel složit slib. Prosím pana inženýra Břetislava Vláčila, aby přišel složit slib. Slibuji. Prosím paní magistru Radku Zitovou, aby přišla složit slib. Hlasovat. Prosím, posaďte se. Dámy a pánové, přečtu návrh programu tady, jak je uveden na pozvánce. Zahájení složení slibu členů nově zvoleného zastupitelstva obce Dobrá. Volba návrhové komise a ověřovatelů zápisu, jednací a volební řád ustavujícího zasedání zastupitelstva obce Dobrá, volba volební komise, rozhodnutí zastupitelstva obce Dobrá o uvolněných a neuvolněných funkcích, volba starosty, místostarosty a členů rady obce Dobrá, volba předsedů a členů kontrolního a finančního výboru zastupitelstva obce Dobrá, stanovení měsíční odměny neuvolněným členům zastupitelstva obce, zpráva návrhové komise, diskuze a závěr. Otevírám k tomuto bodu diskuzi. Dovolte, abych se přihlásil do diskuze k programu. Rád bych zařadil do programu jeden další bod a k tomu krátký komentář. Vážené dámy a pánové, nejprve mi dovolte, abych nadálku pozdravil našeho bývalého místostarostu a kolegu zastupitele magistra Milana Stitku a popřál mu brzké uzdravení a návrat do běžného života. Vstupujeme do nového čtyřletého období fungování obecního zastupitelstva. V zájmu naší obce a nás všech občanů je, aby to období bylo minimálně tak úspěšné, jako to minulé.
Při jednání o uspořádání budoucího vedení obce jsme vycházeli z volebních výsledků jednotlivých volebních stran a kandidátů. Hledali jsme shodu mezi všemi volebními stranami, aby naše návrhy respektovaly vůli voličů. Máme před sebou volební období, kdy budeme řešit mnoho připravovaných a plánovaných investic. Namátkou můžu jmenovat například rekonstrukci staré školy, modernizaci kuchyně v mateřské škole, demolici místního národního výboru a výstavbu obecního domu s knihovnou, výstavbu okružní křižovatky na Hůrkách, výstavbu komunitního domu pro seniory, modernizaci sportovního areálu Sparta, výstavbu parkoviště na Sokolském hřišti, chodník v Nošovici a další investice a opravy. Proto jsme měli zájem na vytvoření širší koalice, která by nabízela více stability. Jednali jsme se všemi volebními stranami. Dohodli jsme se nejprve v pořadí s druhou stranou ve volbách Občané pro občany o společném postupu uzavření širší koaliční dohody. Při jednání s třetí volební stranou SNK pro zdravou čistou dobrou jsme narazili na požadavky, kterým jsme nebyli schopni vyhovět. Jednali jsme také s volební stranou Dobrá pro občany, Občané pro dobrou, která projevila zájem o vedení kontrolního výboru. Dovolte, abych vás seznámil s návrhem zastupitelů volebních stran, aby Dobrá byla dobrá a Občané pro občany, kteří uzavřeli koaliční dohodu o společném postupu ustavení vedení obce. V průběhu minulého období jsme doplnili starostu a místostarostu o funkci uvolněného předsedy komise pro rozvoj obce. Tento systém a způsob fungování se nám osvědčí. V době, kdy připravujeme a budeme realizovat větší množství obecních investic a velkých oprav, je chceme zachovat pouze s následující úpravou. Navrhujeme neuvolněného starostu a dva místostarosty uvolněné. To v praxi znamená, že místo uvolněného předsedy komise bude nově místostarosta. Vážíme si důvěry občanů, vyjádřené účastí a hlasováním ve volbách. Respektujeme volební výsledky a navrhujeme řešení, které je zárukou pokračování rozvoje naší obce. Děkuji všem za podporu předneseného řešení. A bod, který chci doplnit do programu na základě tohoto stanoviska, je bod číslo 10, určení místostarosty k zastupování starosty a ostatní body programu po tomto bodu budou přečíslovány. Tak prosím další. Pokud nejsou další připomínky k programu, nechám hlasovat o návrhu usnesení, kdy se schválí program s navrhovanou změnou. Doplnění bodu číslo 10, určení místostarosty k zastupování starosty a ostatní body programu po tomto bodu budou přečíslovány. Kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? Nikdo. Zdržel se někdo hlasování? 4. Děkuji. Program byl schválen a budeme se jim řídit. Následuje bod 3, volba návrhové komise a ověřovatelů zápisu. Do návrhové komise navrhuji pana inženýra Jana Držboně a pana inženýra Pavla Barana. Máte někdo jiný návrh? Pokud ne, dávám tedy hlasovat, aby návrhová komise pracovala v předneseném složení. Kdo je pro? Třeba.
Děkuji. Kdo je proti? Nikdo. Zdržel se někdo hlasování? Dva. Děkuji. Prosím, aby se komise ujala své práce. Za ověřovatele zápisu navrhuji pana inženýra Tomáše Chvilka a paní inženýrku Dravomíru Dongolovou. Máte prosím někdo jiný návrh? Pokud ne, nechám hlasovat o tomto návrhu usnesení. Kdo je pro? 13. Děkuji. Proti? Nikdo. Zdržel se hlasování? 2. Děkuji. Tento návrh jsme také přijali. Děkuji. Prosím, aby se komise ujala své práce. Takže tady je za zastupitelstvo obce Bobra navrhuje za za ověřovatele zápisu pana inženýra Tomáše Chvilka a paní inženýrku Dravomíru Dongolovou. Děkuji, jsme o tom hlasovali, takže pro zápis. Přejdeme k dalšímu bodu, prosím, jednací a volební řád ustavujícího zasedání zastupitelstva obce Bobra. Všichni zastupitelé dostali návrh těchto materiálů před zasedáním. Otevírám k tomuto bodu diskuzi. Hlásím se do diskuze a navrhuji jednu změnu článku 8 odstavci 3 a to za text. Hlasování o volbě probíhá samostatně v následujícím pořadí starosta, místostarosta, třetí člen rady, čtvrtý člen rady, pátý člen rady obce, předseda kontrolního výboru zastupitelstva obce a předseda finančního výboru zastupitelstva obce přidat slova. A členové těchto výborů nebo starosta, první místostarosta, druhý místostarosta, čtvrtý člen rady obce, pátý člen rady obce, předseda kontrolního výboru zastupitelstva obce, předseda finančního výboru zastupitelstva obce a členové těchto výborů. Tento materiál jste prosím nalezli na stole, když jste přišli na zastupitelstvo a je přiložen jednací řád, který tuto úpravu již zahrnuje. Tak se ptám, se jsou k tomu nějaké dotazy nebo připomínky? Nejsou, takže diskuzi končím a nechám hlasovat o jednacím a volebním řádu s přednesenou úpravou. Prosím, kdo je pro? Kdo je proti? Nikdo. A kdo se zdržel hlasování? Pět. Děkuji, všichni hlasovali. Dalším bodem jednání je volební komise. Nyní je třeba v souladu s jednacím řádem zvolit volební komisi. Do volební komise navrhují zaměstnance obce Dobrá, paní Alenu Alexovou, paní Martinu Mitrovou a paní Markétu Břiskovou. Máte někdo jiný návrh? Pokud tomu tak není, dávám hlasovat, aby volební komise pracovala v předneseném složení. Kdo je pro? Všech 15. Děkuji. Děkuji a prosím, aby se volební komise ujala své práce, určila předsedu komise a navrhla členům zastupitelstva způsob volby. Děkujeme za slovo. A teď podle jednacího řádu si zvolíme mezi sebou předsedu. Jako předsedkyni volební komise jsem si zvolila Ivanu Markovou. A teď ještě před hlasováním podle jednacího a volebního řádu bych nechala hlasovat o tom, zda volby proběhnou veřejným nebo tajným hlasováním. A tak navrhuju
hlasování veřejné. Prosím, kdo je pro, aby bylo hlasování veřejné? Takže všech 15. Prosím návrhovou komisi, aby přečetla usnesení. Takže zastupitelstvo obce schvaluje veřejnou volbu. Děkuji. A teď ještě před hlasováním funkce starosty, místo starosty a členů rady bych předala slovo ještě předsedajícímu, aby zastupitelstvo obce rozhodlo o uvolněných a neuvolněných funkcích. No, děkuji. Navrhuji, aby funkce starosty byla neuvolněná a uvolněné byly dvě funkce, a to funkce prvního místostarosty a druhého místostarosty. Má někdo připomínky nebo jiné návrhy? Já jestli můžu. Ano. Já vím, že jste se tak dohodli na vaší koalici, ale za mě si myslím, že by stačilo, že by tady byl jeden uvolněný starosta, jeden uvolněný starosta. Případně když už by to tak mělo být, tak aby ten starosta byl uvolněný a byl tady teda na obci, aby ten jeden z těch místostarostů byl třeba neuvolněný, když už byste na ten takový. První návrh je na to, aby byl uvolněný starosta a uvolněný místostarosta. Děkuji, takže je tady protinávrh, o kterém budeme následně hlasovat. Ptám se, jestli má někdo další ještě návrh do diskuse. Nemám, takže můžeme přistoupit k hlasování. Takže já poprosím navrhuji komisi, aby nejprve nechala hlasovat o protinávrhu. Takže nyní budeme hlasovat o zda zastupitelstvo schválí funkci starosty jako neuvolněného, funkci prvního místostarosty jako uvolněného a funkci druhého místostarosty jako neuvolněného. Starosta je uvolněné, pardon, takže ještě jednou hledu se. Zastupitelstvo obce bude hlasovat o funkci starosty uvolněného, prvního místostarosty uvolněného a druhého místostarosty neuvolněného. Ne, jenom, aby byl jenom starosta, místostarosta a oba dva uvolněné. To je první návrh. Takže budou dva návrhy, takže máme návrhy o tomhle z tom, dobře? Tak já bych poprosil, abychom teď udělali rekapitulaci, jsou teda ty protinávrhy dva nebo jeden? Jeden, dva. První protinávrh je na to, aby byly obě dvě funkce uvolněné a byl jen starosta a místo starosta. První hlasování bylo o tom, že budeme mít pouze jednoho starostu uvolněného a jednoho místo starostu uvolněného. Přesně. Děkuji. A druhé hlasování bude o čem? O tom, aby byl starosta uvolněný a jeden místo starosta uvolněný a jeden místo starosta neuvolněný. Dobře, děkuji. Takže já to teda opravím, děkuji za upřesnění. A v tomhle stupni teda zastupitelstvo se bude hlasovat o prvním protinávrhu, kde zastupitelstvo bude volit pouze starostu a místo starostu, který bude uvolněný. Tak je všem jasné, o čem hlasujeme. Tak nechám hlasovat, kdo je pro tento návrh. Šest. Kdo je proti? Devět. To jsou všichni, děkuji. Prosím o druhý protinávrh. Takže zastupitelstvo obce bude hlasovat o druhém protinávrhu, kde budeme hlasovat o tom, že zastupitelstvo zvolí starostu uvolněného, jednoho místostarostu uvolněného a druhého místostarostu jako neuvolněného. Děkuji, všichni ví, o čem hlasujeme. Nechám hlasovat, kdo je pro. Nikdo. Kdo je proti? Devět. Kdo se zdržel hlasování? Šest. Děkuji, takže další návrh. Tak a třetí návrh, kde je přenesený ten původní. Zastupitelstvo obce bude hlasovat že určíme funkci starosty jako neuvolněnou, funkci prvního a druhého místo starosty jako uvolněnou. Děkuji. Všichni víme, o čem hlasujeme. Děkuji. Nechám o tom hlasovat, kdo je pro. Devět. Kdo je proti? Tři. Kdo se zdržel hlasování? Tři.
Děkuji. Tak přejdeme k dalšímu bodu, a to je volba. Volba starosty, místostarostů, radních proběhne dle volebního řádu, a proto nyní vyzývám členy volebních stran, aby předložili písemně volební komisi své návrhy v časové lhůtě 10 minut, to je po 38, tak 10 minut pauze. Pro tyto účely tady máme připraven tiskopisy, aby jednotliví vnitří stran si mohou přijít vyzvednout tiskopisy. Vážené dámy a pánové, skončila přestávka. Vítám se všech členů zastupitelstva, zdali předložili své návrhy, nebo někdo je předložený, tak předávám slovo volební komisi. Děkuji za slovo. Přistoupíme k volbě starosty obce. Já přečtu tedy navržené kandidáty, takže na starostu obce navrhuje strana Občané pro občany inženýra Jiřího Carbola. Strana Aby dobrá byla dobrá navrhuje taktéž kandidáta inženýra Jiřího Carbola a strana Sdružení nezávislých kandidátů pro zdravou čistou dobrou rovněž inženýra Jiřího Carbola. Jelikož je pouze jeden navržený kandidát, tak nemusíme hlasovat v pořadí, v kterém budeme hlasovat. Tam se vás tedy, pane inženýre Jiří Carbole, zda souhlasíte s kandidaturou na místo starosty? Ano, souhlasím. Děkuji. Přejdeme rovnou k hlasování a tak nechávám hlasovat, zda jste pro, aby pan inženýr Jiří Carbol byl starostou obce Dobrá. Prosím, hlasujte, kdo je pro. Dvanáct je pro. Děkuji. Kdo je proti? Kdo není proti? Kdo se zdržel? Děkuji. Takže 12 je pro. Prosím návrhovou komisi, aby přečetla usnesení. Zastupitelstvo obce volí starostu obce Dobrá inženýra Jiřího Carbola. Kterou jste mi v tomto hlasování projevili a slibuji, že se budu snažit udělat pro dobrou v příštích 4 letech všechno pro to, aby se naše obec rozvíjela jako do posud. Děkuji. Můžeme přejít k další volbě, a to volbě místostarosty obce Dobrá. Přečtu navržené kandidáty. Takže strana Občané pro občany navrhuje na místo prvního místostarosty pana Pavla Peterka a na druhého místostarostu inženýrku Ludmilu Baranovou. Volební strana Aby dobrá byla dobrá navrhuje na místo prvního místostarosty Pavla Peterka, na druhého místostarostu inženýrku Ludmilu Baranovou. Pak strana Dobrá pro občany, pro občané pro dobrou navrhují na prvního místostarostu Pavla Peterka, druhého místostarostu nenavrhují. A strana Sdružení nezávislých kandidátů pro zdravou čistou dobrou navrhují prvního místostarostu inženýra Tomáše Chvílka a druhého místostarostu inženýra Břetislava Vláčka. Přejdeme k určení pořadí, protože na funkci prvního místostarosty jsou dva kandidáti, určíme pořadí, v jakém pořadí budeme hlasovat. A tak pan Pavel Peterek bude číslo 1
A pan Tomáš Filek bude mít číslo 2. Prosím o hlasování, jaké pořadí budeme hlasovat. Takže nejprve se budeme hlasovat o kandidátu číslo 1. Takže Pavel Petr. Pan Pavel Petrku, ptám se, jestli souhlasíte se svou kandidátou na místo starosty obce Dobrá. Souhlasím. Děkuji. A tak nechám hlasovat o tom, kdo je pro, aby pan Pavel Petrek byl první místo starostou obce Dobrá. Kdo je pro? Takže 12. Děkuji. Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? 3. Prosím návrhovou komisi, aby přečetla usnesení. Zastupitelstvo obce volí do funkce prvního místostarosty obce Dobrá Pavla Petrka. Jakož byl místostarosta zvolen hned v prvním hlasování, tak o druhé kandidátu se nebude hlasovat. A tak pokračujeme dále a budeme volit. No, a děkuji za důvěru zastupitelstva a doufám, že důvěru nesklameme a že budeme pracovat ty další 4 roky, ale tak dobře, jak jsme pracovali do teďka, že se nám podaří ty věci dotáhovat do konce. Nebude to velké období, takže děkuji za podporu. Děkuji. Pan Tomáš v volbě druhé místo starosty. Opět jsou 2 kandidáti, takže určíme pořadí, v jakém budeme volit. Takže prosím, vylosování. Tak jako první kandidát číslo 2 se bude volit kandidát číslo 2, to znamená Štěpislav Vláčil a pak může mít Kalovina Baránová. Takže pane Přetislave Vláčele, souhlasíte s kandidátem místo druhého místo starosty? Ano, souhlasím. Děkuji. A tak dám hlasovat, kdo je pro, aby inženýr Přetislav Vláčel byl druhým místo starostou obce Dobrá. Takže kde? Kdo je proti? Sedm. Kdo se zdržel? 3. Tak, takže pan inženýr Přetislav Vláčil nezískal nadpoloviční většinu a tak budeme hlasovat o druhém navrženém kandidátu inženýrce Ludmile Baranové. Tak prosím, paní inženýrko Ludmile Baranová, souhlasíte s kandidátem na místo starostky obce Dobrá? Ano, souhlasím. Děkuji. Nechávám tedy hlasovat, kdo je pro, aby inženýrka Ludmila Baranová se stala druhou místostarostkou obce Dobrá. Kdo je proti? Zdržel se hlasování? Tady je 6, co zdrželo. Takže paní inženýrka Ludmila Baranová získala na poloviční většinu hlasů a tak prosím návrhovou komisi, aby přečetla usnesení. Zastupitelstvo obce volí do funkce druhého místostarosty obce Dobrá inženýrku Ludmilu Baranovou. Dovolte mi, aby i já poděkoval za hlasy, které dostalo naše sdružení a i já. Je mi ctí stát dnes na tomto místě a stát se druhou místostarostkou obce Dobrá a budu dle svého vědomí a svědomí pracovat pro obec, pro občany, aby se obec dá rozvíjela a občané v dobré byli spokojení. Tak, místostarostové byli zvolení a přejdeme k volbě 4. a 5. člena rady. Přečtu opět navržené kandidáty.
Strana Občané pro občany navrhuje 4. člena rady Libora Vlčáka, 5. člena rady magistra Ondřeje Grižvoně. Strana Aby dobrá byla dobrá navrhuje 4. člena rady Libora Vlčáka, 5. člena rady magistra Ondřeje Grižvoně. A strana Sdružení nezávislých kandidátů pro zdravou čistou dobrou navrhuje na 4. člena rady inženýrku Lubinu Baranovou a 5. člena magistra Ondřeje Grižvoně. Jelikož paní inženýrka Lubina Baranová už byla zvolena místostarostkou a je tedy automaticky členkou rady, tak budeme hlasovat o ostatních navržených kandidátech. Máme dva, budeme tedy hlasovat o pořadí volby. První pořadí je budeme hlasovat o druhém kandidátu. Tak, nejprve budeme hlasovat o magistru Ondřeji Grižvonovi. Tak, prosím, pane magistře, souhlasíte se svou kandidaturou na člena rady? Ano, souhlasím. Děkuji. Tak dávám hlasovat o tom, kdo je pro, aby magister Ondřej Grižvoň byl 4. členem rady obce Dobrá. Takže všech 15, děkuji. Prosím tedy návrhovou komisi, aby přečetla usnesení. Zastupitelstvo obce volí do funkce 4. člena rady magistra Ondřeje Grižvoně. Všem občanům, ale taky ostatním členům zastupitelstva. Děkuji. Tak, přejdeme k volbě posledního člena rady. Takže pane Libore Vlčáku, souhlasíte s kandidaturou? Děkuji. Tak dávám hlasovat, kdo je pro, aby pan Libor Vlčák byl 5. členem rady obce Dobrá. Jedenáct pro, kdo je proti, kdo se zdržel hlasování, 4. Tak děkuji, prosím návrhovou komisi, aby přečetla usnesení. Zastupitelstvo obce Dobrá volí do funkce 5. člena rady pana Libora Vlčáka. Období. Náš lídr Milan Stipka se trošku se seznam natočil. Promluvte. Ale všichni vás pozdravujeme. Nemá to jednoduché, ale jsem velice rád, že jste mě přijali. Naši kandidát celou víte, jste všechny nedověli a házení nějaké špíny nebo nevím, jak to víc, prostě slyšel jsem to kvůli. Ale slibuji, že budu věrný obci a nikdy jsem vůbec nějak na obec nezamedlil a budu spolupracovat se všemi zastupiteli. To znamená s panem starostou, který se už známe z nějaké místo starosty Pavla Petrka, který v očích některých je velice mladý, ale pro mě je zkušený člověk. A za naší kandidátku jsme teda dali návrh na Lídu Baranovou, která vyskočila, nebo víceméně se jí dá na naší kandidátce asi, myslím si. Ale dávám i důvěru, nemám proč bych ji nedal důvěru, než je na naší kandidátce. Takže jsem rád, že to zastupitelstvo bude nějak fungovat v tomto podladí a budu věrný obci i zastupitelům. Děkuji za vaši důvěru.
jsme ukončili volbu starosty, místostarosty a členů, místostarostů a členů rady a předávám slovo předsedajícím, aby zastupitelstvo určilo nebo řídilo finanční náklady a určilo počet členů. Děkuji. Přejdeme k bodu volba předsedů a členů výboru. Dle paragrafu 117 odstavec 2, paragraf 84 odstavec 2 písmeno L zákona o obcích je povinností zřídit finanční a kontrolní výbor. Nyní bychom měli určit počet členů těchto výborů. Členy těchto výborů mohou být členové zastupitelstva i jiné osoby. Pouze předsedou výboru může být jen člen zastupitelstva dle paragrafu 117 odstavec 4 zákona o obcích. Členy kontrolního nebo finančního výboru nemůže být starosta, místostarosta ani osoby zabezpečující rozpočtové a účetní práce na obecním úřadu. Navrhuji zřídit finanční a kontrolní výbor. Oba výbory navrhuji jako pětičlenné. Tam se má někdo jiný návrh? Není tomu tak. Poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo obce zřizuje finanční a kontrolní výbor. Oba výbory budou pětičlenné. Nechám hlasovat, kdo je pro. Všechno hlas. Děkuji, usnesení bylo přijato. Prosím nyní předsedu volební komise, aby proběhla volba a předávám slovo. Tak, vyzývám teď zástupce stran, aby navrhli své kandidáty na předsedu finančního a kontrolního výboru a na členy kontrolního a finančního výboru. Pokud můžete použít tady tiskopisy, které si můžete zvednout. Takže 10 minut na to. Děkuji, já přerušuji jednání na 10 minut do 18. Vážení dámy a pánové, dovolte, abychom pokračovali v jednání dnešního zastupitelstva. Uběhl čas přestávky a nyní poprosím předsedu komise, aby se udělal slovo. Děkuji. Tak, čeká nás volba předsedů finančního a kontrolního výboru a členů kontrolního a finančního výboru. Nejprve přečtu navržené kandidáty na předsedy finančního výboru. Takže Sdružení nezávislých kandidátů pro zdravou čistou dobro navrhuje na předsedu finančního výboru inženýra Petra Jurtu. Občané pro občany navrhují inženýrku Drahomíru Konkolovou. Aby dobrá byla dobrá, inženýrka Drahomíra Vonkolová. Dobrá pro občany, občané pro dobrou, inženýr Petr Jursa. Takže máme dva navržené kandidáty, tak nejprve budeme losovat po pořadí, jaké budeme volit. Na první místě Drahomíra Vonkolová. Budeme teď volit kandidáta číslo 1, to znamená inženýrka Drahomíra Vonkolová. Souhlasíte s kandidaturou? Děkuji. Tak nechávám hlasovat, kdo je pro, aby inženýrka Drahomíra Vonkolová byla předsedou finančního výboru. Prosím, kdo je pro? Prosím, 8. Kdo je proti? Kdo se zdržel? 7. Takže prosím návrhovou komisi, aby přečetla usnesení. Zastupitelstvo obce volí do funkce předsedy finančního výboru paní inženýrku Drahomíru Vonkolovou. Tak k další volbě
nedojde a tak přijdeme k volbě členů finančního výboru. Přečtu kandidáty. Sdružení nezávislých kandidátů pro zdravou čistou dobrou navrhují pana Stanislava Drexlera a inženýra Petra Jursu. Občané pro občany navrhují pana Davida Herníka. Aby dobrá byla dobrá, pan Marcel Bednář. A dobrá pro občany, občané pro dobrou, magistra Radka Zitová. Takže máme pět kandidátů a tak budeme losovat pořadí volby. Učinil písemně. A tak dávám rovnou hlasovat, kdo souhlasí s tím, aby pan Marcel Bednář byl členem finančního výboru. Jedenáct. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Čtyři. Prosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo obce volí do funkce prvního člena finančního výboru pan Marcel Bednář. Přejdeme k volbě dalšího člena. Prosím, paní magistro Radko Zitová, souhlasíte s kandidaturou? Děkuji. A tak dávám hlasovat, kdo je pro, aby paní magistra Radka Zitová se stala členkou finančního výboru. Takže 14 je pro, kdo je proti? Zdržel se někdo? Jedna se zdržela. Prosím návrhovou komisi, ale určitě pro usnesení. Zastupitelstvo obce volí do funkce druhého člena finančního výboru paní magistru Radku Zitovou. Tak, můžeme přejít k volbě dalšího člena. Čtvrtý bude volen pan Žalík Herník. Tady vzadu. Souhlasíte s tím? Ano, souhlasím. Děkuji. Tak dávám hlasovat se pro, aby se dalším členem finančního výboru stal pan Žalík Herník. Takže 15 pro.
Prosím návrh na komisi, aby přečetla usnesení. Zastupitelstvo obce volí do funkce třetího člena finančního výboru pana Davida Hrnita. Tak prosím, kdo je pro, aby se pan Ing. Petr Jursa stal pátým členem finančního výboru. 14 je pro, je nikdo proti, zdržel se jeden. Prosím návrh o komisi, aby přečetla usnesení. Zastupitelstvo obce volí do funkce čtvrtého člena finančního výboru pana Ing. Petra Jursu. Čtyři členy finančního výboru. A tak přejdeme k volbě kontrolního výboru. Přečtu nejprve návrhy stran. Takže strana Sdružení nezávislých kandidátů pro zdravou čistou dobrou navrhuje kandidáta magistra Vítězslava Pantlíka, taktéž pana Vítězslava Pantlíka navrhuje strana Občané pro občany, Občané pro dobrou, a stejně tak navrhuje tohoto kandidáta, aby dobrá byla dobrá. Takže máme pouze jednoho navrženého kandidáta. Tak se ptám, pane magistře Vítězslave Pantlíku, souhlasíte s kandidaturou? Děkuji. A tak nechávám hlasovat, kdo je pro, aby se pan magister Vítězslav Pantlík stal předsedou kontrolního výboru. 14 je pro, je někdo proti, zdržel se jeden. Děkuji. Prosím návrhovou komisi, aby přečetla usnesení. Zastupitelstvo obce volí do funkce předsedy kontrolního výboru pana magistra Vítězslava Pantlíka. Sečtu teď navržené další členy kontrolního výboru. Strana Dobrá pro občany, Občané pro dobrou navrhují pana Petra Prčíka a pana magistra Vítězslava Pantlíka. Strana Aby dobrá byla dobrá navrhuje kandidáta inženýra Antonína Grižbuně. Strana Občané pro občany inženýrku Kristýnu Umrovou, Sdružení nezávislých kandidátů pro zdravou čistou dobrou pana doktora Boleslava Otipku. Tak máme pět kandidátů a tak budeme hlasovat o pořadí volby. Kdo je proti?
Zdržel se někdo hlasování? 3. Prosím, máte o komisi. Zastupitelstvo obce volí do funkce prvního člena kontrolního výboru pana Petra Prčíka. Zastupitelstvo obce volí do funkce druhého člena kontrolního výboru pana inženýra Antonína Drýžbony. A třetím kandidátem, o kterém budeme hlasovat, je pan doktor Vůzla Potipka. Souhlasíte se svou kandidaturou? Děkuji. A tak dále. Hlasovat, kdo je pro, aby se dalším členem kontrolního výboru stal pan doktor Boleslav Potipka. Takže 15 je pro, kdo se nezdržel, nikdo není proti. A tak prosím návrhovou komisi, abych přečetla usnesení. Zastupitelstvo obce volí do funkce čtvrtého člena kontrolního, pardon, třetího člena kontrolního výboru pana doktora Boleslava Potipka. Souhlasíte se svou kandidaturou? Děkuji. Tak dávám hlasovat, kdo je pro, aby se paní inženýrka Kristýna Kumrová stala členkou kontrolního výboru. Patnáct pro. Nikdo se nezdržel, nikdo není proti. A tak prosím návrhovou komisi, aby přečetla. Zastupitelstvo obce volí do funkce čtvrtého člena kontrolního výboru paní inženýrku Kristýnu Kumrovou. Tak já děkuji volební komisi za perfektně odvedenou práci a přejdeme k dalšímu bodu, kterým je stanovení měsíčních odměn neuvolněným členům zastupitelstva obce. Členové zastupitelstva jste dostali na stůl upravený návrh, který vyplývá z dnešního hlasování, tak vás poprosím, abyste si vzali tento upravený návrh, otevírám k tomu diskuzi. Člen zastupitelstva 1989 korun,
člen zastupitelstva, člen výboru nebo komise 3314 korun českých. Člen zastupitelstva, předseda výboru nebo komise 3978 korun českých. Člen zastupitelstva, předseda komise nebo výboru, člen komise nebo výboru 7292 korun českých. Člen zastupitelstva, člen rady 7954 korun českých. Člen zastupitelstva, člen rady, člen výboru nebo komise 11268 korun českých. Člen zastupitelstva, člen rady, předseda výboru nebo komise 11932 korun českých. Maximální výši odměny, případně souběhu výkonu funkcí neuvolněných členů zastupitelstva obce se stanovuje odměna jako souhrn objem za výkon funkcí. Do souhrnu jsou zahrnuty všechny maximálně, vždy maximálně tři funkce s nejnižší odměnou, a to člen rady obce, předseda nebo člen výboru a předseda nebo člen komise. V případě nástupu náhradníka na uprázdněný mandát zastupitelstvo obce započte vyplacený odměny za funkci člena zastupitelství od složení slibu. Vyplacení odměny za výkon funkce člena rady, předsedy nebo člena výboru a předsedy nebo člena komise započte nevyjmenování do funkce příslušným orgánem obce. Děkuji. Nechám se to hlasovat. Kdo je pro? 11. Děkuji. Kdo je proti? 2. Kdo se zdržel hlasování? 4. Děkuji, hlasovali všichni. Přejdeme k dalšímu bodu, číslo 10, a to je určení místostarosty k zastupování starosty. Na základě paragrafu 104 odstavce 1 zákona o obcích, místostarosta, kterého určí zastupitelstvo obce, zastupuje starostu v době nepřítomnosti nebo v době, kdy starosta nevykonává funkci. Navrhuji, aby první místostarosta Pavel Peterek byl určen zastupitelstvem obce k zastupování starosty v době jeho nepřítomnosti nebo v době, kdy starosta nevykonává funkci. Otevírám k tomuto bodu diskuzi. Pokud se nikdo nehlásí, tak diskuzi končím a poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo obce určilo na základě paragrafu 104 odstavce 1 zákona číslo 128/2000 o obcích ve znění pozdějších předpisů, že zastupovat starostu v době jeho nepřítomnosti nebo v době, kdy starosta nevykonává funkci, bude první místopředseda obce Pavel Petrek. Místostarosta. Takže zastupitelstvo obce určilo na základě paragrafu 104 odstavce 1 zákona číslo 128/2000 o obcích ve znění pozdějších předpisů, že zastupovat starostu v době jeho nepřítomnosti nebo v době, kdy starosta nevykonává funkci, bude první místo starosta, či se Pavel Petrek. Děkuji, nechám o tomto hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Můžeme přejít k dalšímu bodu, který je bod zpráva návrhové komise. Všechny body programu se projednaly samostatně, bylo s tím samostatně hlasováno, že ta usnesení jsou platná, jednání zastupitelstva se provedlo v souladu s platným jednacím řádem zastupitelstva. Ano, děkuji. A tímto je bod číslo 11 uzavřený. A otevírám bod číslo 12 diskuse. Kdo se hlásí, prosím? Vybral dotaz na právě zvolenou druhou místostarostku obce Dobra, kdy bude jejich volební strana občany pro občany nominovat dalšího náhradníka do zastupitelstva obce Dobra. Zdali to zkýmá ještě ve trošku roce nebo to bude ještě roce. Pan kolega má ze zákona 30 dní na to, aby se rozhodl, zda bude jako radní pracovat, jako zastupitel, anebo zůstane ve funkci správce na nějakou obce Dobra. Děkuji. Další dotazy, další příspěvky v diskuzi. Pokud se nikdo nehlásí, tak se tam občanů, zdali někdo chce v diskuzi vystoupit. Prosím. Já už mám spíš dotaz. Při zastupování zástupcem, případně nepřítomnosti, jaký je rozsah těch pravomocí toho zastupujícího? Je to absolutní, anebo je to dál nějakým úzusem, nebo jak je to dál? Nerozumím.
Je to absolutní, místostarosta má stejnou kompetenci v případě nepřítomnosti starosty jako starosta a my budeme na příštím jednání zastupitelstva řešit trošku jinou věc, a to je rozdělení kompetenci mezi prvním a druhým místostarostou, aby měli rozdělené ty činnosti a nedělali oba dva totéž. Tohle jsme nemohli připravit na dnešní zastupitelstvo, tak to bude na následujícím zastupitelstvě řešeno. Tak, děkuji. Pokud se nikdo nehlásí do diskuze, tak je tady závěr. Vážené dámy a pánové, já bych vám chtěl poděkovat za účast na ustavujícím zastupitelstvu a chtěl bych vás poprosit, abyste se účastnili i příštích zastupitelstv, protože zastupitelstva jsou ze zákona veřejná. Bohužel poslední dobou se rozmohl takový nešvář, že tady chodí jenom několik občanů, stále stejných dokola, kteří si zajímají o veřejné dění v obci a my si myslíme jako zastupitelé, že to je škoda, takže vás tímto srdečně zvu na všechny další veřejná zastupitelstva obce. A blahopřeji všem zvoleným funkcionářům, místostarostům, radním, předsedům a členům finančního a kontrolního výboru. A chtěl bych ještě jednu nabídku pro tyto dvě skupiny, finanční a kontrolní výbor, pokud byste si chtěli dát společnou fotografii. Náš fotograf David je tady a je připraven na to vás fotit. Děkuji vám a přeju vám hezký večer.